V našem městě se opět po roce chystá akce s názvem Den pro Tachov. Letošní ročník, který je už třetí v pořadí, má podtitul Českobavorský kulturní festival. Centrem dění bude jako obvykle Vysoká. V kalendáři si můžete zaškrtnout sobotu 10. června. Tak letošní Den pro Tachov bude zase větší, a to i díky dotacím, které jsme získali z Euregia Egrenzis a od města Tachov. Program je opět koncipován tak, aby si v něm našli to své návštěvníci všech věkových kategorií. Tak bude toho opravdu hodně. Co se týká třeba hudební produkce, tak ta spolu s divadly začne už od 12 hodin odpoledne. Bude pokračovat až do 2 do rána. Mimo toho máme v plánu tady udělat takový českobavorský regionální trh farmářský s produkty tady ze západních Čech a z okolí Brnou. Dál tady bude spousta atrakcí pro děti, tak jak to bylo minulý rok. I letos bude opět pokračovat ročník výběhu na rozhlednu, zase v určitých kategoriích od dětí po dospělé. V souvislosti s hudebním programem prozradili pořadatelé už i některé konkrétní účinkující. Prostor by měly dostat kapely místní i takzvaně přespolní. Návštěvníci se určitě můžou těšit večer na produkci legendární punkové kapely Totální nasazení. Mimo nich tady zahrají opět Elgato Negro s dalšími tachovskými kapelami. Celkově ten hudební program bude velice pestrý. Nebude to čistě jenom o roku, ale tak, jak je u nás zvykem, i o dalších hudebních stylech. A proloženým to bude slam poetry. Na letošní Den pro Tachov se ale chystá i několik novinek. Jednou z nich je už zmíněný regionální farmářský trh. Nově bude na Vysoké probíhat také Českobavorský food festival. Součástí té akce v rámci food festivalu by mělo být spojení bavorský a český kuchyně a vůbec českobavorských zvyků. Je to trošku myšleno jako zblížení kultury a přiblížení těch zahraničních akcí, které se dějou za hranicemi, takže zde bude jak německé jídlo, tak přibude i nějaké německé pivo. Uvidíme, jakou to bude mít odezvu, každopádně si myslím, že to bude pro návštěvníky mnohem zajímavější než klasická festivalová kuchyně. V loni byla při příležitosti Dne pro Tachov zpřístupněná například i jízdárna ve Svěcích nebo sousední průmyslová škola. Jak to bude letos? I letos budou obě tuty akce uskutečněny, takže bude Den otevřených dveří ve střední škole Svědce a bude kostýmová prohlídka jízdárny. Hlavním pořadatelem chystaného dění je stejně jako v minulosti sdružení První pěší. Pomáhají ale také partneři z Tachova a okolních obcí. Budeme samozřejmě rádi, pokud se bude chtít ještě někdo další zapojit, může se nám ozvat v prostřednictvím třeba facebookových stránek nebo přímo na e-mail info@denprotachov.cz. Může to být samozřejmě partnerská výpomoc přímo třeba s financováním festivalu nebo s pořádáním nějakých atrakcí. Myslím si, že pro firmy nabízíme zajímavé možnosti, jak je zpropagovat, tak samozřejmě pokud by někdo chtěl přijít s vlastním stánkem a podobně, tak ho rádi uvítáme. Na závěr zopakujme, že letošní Den pro Tachov se uskuteční v sobotu 10. června. Doporučuji všem, aby se dívali na náš Facebook, protože tam v podstatě brzy začneme zveřejňovat veškeré informace.